Jsem děstý takový, že jsme měli nevlastního otce, který nás týral fyzicky teda. Prostě byli jsme děti tvrdě řezaný za cokoliv, kdy nám otec jakoby strkal hlavu do záchodu a všechno možné prostě takovýhle věci, kdy vlastně nám nechtěl dávat jídlo a vlastně za to, že jsme si vzali chleba třeba s máslem navíc, tak jsme dostali. Maminka ta se nás dostávala, jo, ale prostě nedokázala to asi nějak jako řídit. No. Takže to je taková minulost, která mě pak vlastně donutila v těch 13 letech utíkat na ulici. Ale pak teda se mě ujali starší kluci, kteří byli zapojeni v různých trestní činnosti. Byli to vlastně vyhlášení rváči a já jsem v podstatě je napodoboval. A díky tomu jsem jim měl vlastně jakoby bydlení a všechno. Bylo v těch 16, kdy jsem vlastně poprvé šel do vězení, kdy jsem pobodal na ulici člověka. To jsme prostě šli z diskotéky a najednou se tam přichomitli dva lidi a jeden do jednoho strčil, že jo, a prostě začala rvačka. Ani si sám jako do dneška nedokážu vysvětlit, co se vlastně ve mně stalo, že jsem se jako rozhodl takovou věc udělat. Já jsem se teda vězení jako bál, nechtěl jsem tam jít, ale nicméně brzo jsem teda zjistil, že to není tak těžký. Já jsem si začal brát příklad právě z těch starších vězňů, potetovaných a tak dále, že jsem se začal tetovat, že jo, začal jsem prostě zdorovat, že jsem si všiml, že ty bachaři je respektují, takže já jsem začal dělat všechno pro to, aby jsem si taky vydobil takové postavení a to se mi docela dařilo. Nevěděl jsem, jestli budu moci jít vůbec domů, takže jsem věděl, že tyjo, vylezu a co teď bude teda, že jo. Byl jsem doma asi týden a furt naměřovali, že nepracuju, ať si jdu něco hledat a mi dávali najevo vlastně tady tě nechcem. Že jsem šel pryč a vlastně zase jsem hledal vlastně, jak přežít a jak se dostat k financům. A v podstatě já jsem začal fetovat, protože jsem měl holku, do které jsem byl zamilovaný, první láska, že jo, a ta mi zahla, já jsem to nedokázal zkousnout. A já jsem si dál a přišla různá úleva. No jo, ale zase, když ty drogy vyprchávaly, tak jsem byl ještě na tom hůř, než jsem byl. To proběhlo tak, že mě pustili, já jsem přijel do Liberce, tam už na mě čekal člověk, já jsem si píchl drogu, že jo, vlastně a těch 6 dní v podstatě bylo jedna velká jízda. A pak najednou jsem se zastavil, říkám, co teď, že jo. Potkali jsme ty paře, on říká, hele, tam přijede starožitník, že jo, z Německa, prostě bude mít od sebe peníze a šel jsem tam a přepadl jsem ho, ale chytli nás asi za hodinu. Ten největší zlom teda nastal v roce 2005, kdy jsem se vlastně dostal k velkým dealerům do Varnsdorfu, k vařičům, že já jsem se vlastně účastnil toho, kdy oni tam vyráběli drogy a jsem tam pouštěl ty lidi a vlastně jsem ho jakoby chránil. No. Ale já jsem si tam začal píchat obrovské dávky. Ty drogy způsobily, že jsme si najednou přestali věřit, začalo to mezi náma jiskřit a tam jí docházelo k tomu, že mě málem jako zabili. Tam jsem se potkal vlastně s křesťanama, který vlastně, když jsem byl v tom zoufalém stavu, jakým jsem byl, tak oni mě vždycky jako přijali, vždycky ráno, prostě jsem tam mohl přijít. Popovídali jsme si, konec konců ten Martin pak vlastně za mnou jeli do vězení a modlili se za mě a oni tak trošku jako spolupracovali s policií v určitých věcech. A oni mi jako policajti vlastně dali peníze, abych já vlastně odjel, abych jim to tam nenarušoval. Já jsem jim slíbil, že odjedu a neodjel jsem. No a najednou prostě přišli, že jsem udělal loupežný přepadení. Že jo. Ono k němu došlo, k tomu loupežnému přepadení, akorát, že teda jsem to nebyl já, ale prostě ten barman měl manko, tak to jakoby nějak spunktovali. Najednou mě sebrali, šel jsem na vazbu za loupežný přepadení a protože jsem měl recidivu, takže jsem čekal od 8. vejš paragraf a tam jsem si právě řekl, co teď, že jo, na ty celé.
Můj život nemá cenu, jsem špína, jsem prostě jenom odpad, tyjo, rodinu nemám, nemám nic, tyjo, ani nežiju vlastně, jenom přežívám. Říkám, na co mě takový život, tak jsem právě přemýšlel, že se zabiju. Z druhé strany jsem najednou uslyšel hlas, že Bůh mi pomůže. Jo, já jsem normálně slyšel, jak mě Bůh oslovil, Pavle, já ti pomůžu. Mně se to stalo už vlastně v tom Mansdorfu, kdy jsem jednou se mi dostala kradená Bible do ruky, tam bylo nějaké věnování nějakého kardinála, já jsem začal číst, usnul jsem. A teď se mi zjevil takový tunel a na konci toho tunelu byl prostě kamenný pomník a tam byl kříž. Jo, a zároveň se mi zjevil druhý tunel, kde byly prostě nádherné pocity. Prošel jsem tím tunelem, tam byla nádherná louka, já jsem cítil i normálně vůni z těch kytek. A tam byla žena a dvě děti, že jo. A teď jsem najednou slyšel hlas, Pavle, stačí si vybrat. A to už ten hlas právě ke mně promluvil v tu dobu, předtím, než mě zavřeli těsně, jo. Já jsem najednou si uvědomil, je tady Bůh, on to ví, on všechno ví, jak ten můj život je, on ví, jak z toho ven. No já jsem si půjčil Bibli, začal jsem číst. A já jsem šel za kaplanem, říkám, co mám dělat? On říká, hele, modli se, než otevřeš Bibli, abys to pochopil. A abych přijal Krista do svého srdce, že jo. Tak já si pamatuju, jak jsem na celé to udělal. A já jsem prosil Boha za odpuštění. V duchu prosil všechny ty lidi, kterým jsem ublížil, a teď se mi tam zjevovali ty lidi. A kdybych mohl, tak prostě jim napíšu, ty jo, mrzí mě to. Já jsem šel doma k soudu, že jo, a říkám, tu loupež jsem neudělal, ale tady to jsem udělal, k tomu se přiznávám, prostě Bůh mi ukázal, že vám to mám říct. A já jsem se tam přiznal vlastně k věci, kterou mě teda nakonec odsoudili. Ale můžu říct, já jsem prožíval od té doby něco nádherného. Prostě najednou jsem viděl, že mě někdo miluje. A vlastně nakonec mi Bůh dal i sílu, že jsem se rozhodl v tom vězení jít za tím svým otcem a vlastně mu odpustit. On se mi taky začal vyznávat z těch vin a on druhý den teda umřel, takže jsme se vlastně usmířili takhle před jeho smrtí. A spoluvězni si mysleli, že jsem se zbláznil, nicméně ty moje reakce asi nebyly o úplným šílenství. Prostě najednou jsem začal zajímat o lidi, tahaty do kaple, že jo, modlili jsme se, četli jsme si Bibli a tak. A myslím, že i při těch napjatých situacích, kdy vlastně se tam třeba prali nebo něco, a já jsem tam přinášel tu naději a usmíření a takhle, že hodně lidí jako poznalo, že to asi o tom šílenství není. Teď už je teda 12 let, co jsem naposled opustil bránu věznice. Šel jsem ven s nadšením a bylo to i trošku s jistotou, protože jsem věděl, že na mě čeká církev. A asi největší problém byla furt ta agrese ve mně, což teda se postupem času jakoby ta hladina začala ustálovat, ale prostě to byl proces, kdy mi Bůh ukázal, teď je potřeba pracovat na tomhle. Že jo. Jo, automaty to je jasný, drogy to je jasný, to jsou takový ty viditelné věci, že jo, to jsou prostě jasný, ale najednou šel do mě, že jo, najednou musíš mluvit pravdu, že jo, musíš být spolehlivý, že jo, musíš neoplácet zlo zlem, že jo. Takže to bylo jakoby těžký se všechno učit od znovu, ale nebyl jsem na to sám. Měl jsem právě lidi kolem mě, kteří mě říkali, co je správně, co je dobře. Takže vlastně jsem vzal úplně tu nejpodřadnější práci, když jsem učistil město od papírku. Bývalí kolegové z Komplicové jezdili v autě a smáli se mi. Ale já jsem věděl, že jsem s Kristem, já jsem věděl, že žiju život, který mě naplňuje a těší. S manželkou jsem se seznámil v pekárně, kdy 8 měsíců v kuse jsem byl zašitý v práci, ale věděl jsem, že mě prostě nezavřou. Teď jsem nic neuměl, ale jsem se všechno musel učit a opravdu jsem se modlil. Nakonec se stalo to, že za 3 týdny jsem se stal vedoucím, protože jsem se všechno naučil, díky Bohu. Jo. Takže jsem vlastně to, a Jitka tam přišla, že měla deprese. Já jsem se na ní nedíval prostě jako na ženskou. Chtěl jsem jí seznámit s Kristem, že jsem věděl, že jediný on jí může pomoct. Takže nakonec Bůh to udělal tak, že jsme se stali manželi. Já jsem Anička, chodím do 4. třídy a je mi 10. Já jsem David, chodím do prváku na průmyslovku a je mi 16. Narodil jsem se v roce 68. Maminka utekla z porodnice a tatínek byl lump, takže si pro mě přijala babička.
Vyrůstal jsem teda u babičky až do 7. roku, kdy zemřela. A od toho roku jsem byl v dětském domově, než muž, který s ní žil, mě soudně dostal z dětského domova po jednom roce a ten mě vychovával do té doby, než zemřel. Dětství bylo super, měl jsem víceméně všechno, co jsem mohl. A protože jsem měl rád hokej, tak moje láska bylo hrát hokej taky. Hrál jsem ho na ulici, hrál jsem ho na rybníku. A když jsem se chtěl přihlásit do klubu Poldy Kladno, tak škola, která měla podepsat takový dotazník o tom, jestli to doporučuje, tak to nedoporučila. Nedoporučila to proto, že jsem neuměl rusky, z toho jsem měl čtyřku, anebo měl chemie, ze které jsem měl taky čtyřku. No a protože mi to nedokázali vysvětlit a protože strejda nebyl v komunistické straně a na to narával taky, proč mi to nedovolili, tak to vyprodukovalo to, že jsem přestal chodit do školy. Začal jsem chodit za školou, naučil jsem se různé lumpárny od krádeží kol a podobných věcí a skončil jsem v dětském domově. Z dětského domu, aby už byla krátká cesta k tomu, aby se dostal do vězení jako mladistvý, protože jsem z dětského domova utíkal, vykradl jsem chaty, kradl jsem auta, abych se dostal z bodu A do bodu B. No a ve vězení už jsem se naučil další věci. Nicméně pořád jsem to bral jako dobrodružství, bylo to pro mě zábava, vydělal jsem si docela i nějaký peníze a bral jsem to jako frajeřinu. Strejda zemřel, když mi bylo 22 let a v tu chvíli jsem poznal drogy. Drogy mi chutnaly a byly fajn, takže pokračovala dál trestná činnost. Nicméně, když už sedíte po 10. vězení a máte za sebou 15 let odsezených, musíte se nutně zeptat, proč jste nemohl mít život, jaký jste si přál. Přál jsem si hrát hokej, nehraju ho. Chtěl jsem mít ženu, děti, nemám je. Chtěl jsem žít úplně jiný život, než je sedět ve vězenské celé nebo chodit na vycházky ve věznici. Proč to nemám? A tak nějak jsem ležel na celé s klukem, který četl Bibli a něco mi říkal, půjď si jít, čti to. Ale ve vězení číst Bibli je docela problematické. Je to takové, jako jste ostatním za blázny, nebo za pitunce, nebo za slabochy. Přesto jsem to udělal. A četl jsem o Ježíši, který ho každé evangelium někdo zabil. A já jsem se ptal, proč? To jsem začal chodit na nedělní bohoslužby. Chtěl jsem číst starý zákon, aby jako jsem věděl víc. A najednou mi přišla otázka na mysl. Proč nevěříš Bohu? Co jsem ti vlastně já, jako Bůh, provedl? Co jsem ti udělal, že mi nevěříš? Zklamal jsem tě? Ublížil jsem ti? Vždyť já jsem jediný, co jsem udělal, je, že jsem ti dal možnost se narodit. Dal jsem ti možnost žít. Já jsem nic zlého tobě neudělal. A tak jsem o té myšlence přemýšlel a hledal jsem na ní odpověď, ale nemohl jsem na ní přijít. Až pastor na Borech ve věznici mi řekl, hele ty, jak dlouho máš trest, nechceš si dát žádost o podmínku? A já jsem řekl, to je bláznost, teď já mám 15 let odsezeno, teď sedím za drogy. Kdo by mě pustil, jako teď pouštějí kluky, který jsou dvakrát trestaný. Nepouštějí kluky třikrát trestaný, mají rodiny, vědí, kam půjdou. Kdo by mě pustil? Nicméně jsem si tu žádost podal. Vychovatel mi řekl, že jsem se zbláznil, že mám zbytečně práci, ale podle zákona jsem na to měl právo, tak jsem to udělal. A když jsem přišel do té soudní síně, vstal prokurátor, přečet celý ten fascikl mých trestných činů za minulost a řekl poslední větu. Paní soudkyně, ale záleží to na vás. A soudkyně mě ten den pustila na svobodu. A já jsem Bohu slíbil, že pokud změní můj život, vydám se po jeho cestě. A tak jsem
po propuštění nastoupil do Teen Challenge, protože jsem věděl, že drogy jsou problémem v životě. A protože to byl křesťanský program, tak jsem měl možnost studovat Bibli, vědět víc o Bohu. A díky tomuto kroku jsem dneska tam, kde jsem. Díky tomu, že Bůh mě zachránil. Díky tomu, že jsem uvěřil něčemu, co nebylo vidět, ale existuje to. Možná díky mý historii by nikdo neřekl, že dneska budu druhým člověkem u majiteli firmy, řešit finance, řešit výplaty, dělat expedice, naslíňovat věci, protože na to nemám žádné školy, nikdy jsem je neměl. A nikdo by neřekl, že budu v Teen Challenge, že budu dělat kázání, že budu dělat přednášky proti drogám. Nikdo by to nikdy o mě neřekl. A to je v tom právě to kouzlo, ta boží moc, že možná nikdo by po vás neřekl, že zítra budete dělat něco jiného, ale Bůh to má ve své moci. A na nás je, aby jsme té moci uvěřili. Setkávám se každý den se svatou mocí tvou. Záleží ti na každém blodí tvou. Ať se stane cokoliv, ty věrný zůstáváš. Byl každého člověka, co náročně dotvíráš. Ty jsi můj pán, jsi pána pánu král. Ježíš, syn Boží, tak tě znám. Děčím ti za vše. Je mi 45 let a myslela jsem si, že vězení pro mě jako neexistuje, že prostě se do vězení nikdy dostat nemůžu. Kradla jsem zboží různě v obchodech, neměla jsem v tu chvíli pocit, že bych tím někomu právě ubližovala, že bych tím okrádala někoho osobně. Měla jsem to trošku jako koníček, až později jsem zjistila, že se jedná o kleptománii, protože mě to uspokojovalo. Kolikrát jsem třeba nekradla ani pro sebe, kradla jsem pro děti, nebo jen tak, co se mi líbilo, neměla jsem to úplně zapotřebí, ale nedělala jsem to příliš často. Ve 40 letech, už jsem měla dvě děti, tak jsem odešla od přítele, chtěla jsem bydlet sama, chtěla jsem si žít život podle sebe a začala jsem ve 40 letech brát drogy, pervitin, nejdřív teda jenom nosem, pak asi po půl roce vnitrožilně. V tu chvíli se vlastně stupňovalo i ty krádeže v obchodech, protože jsem na těch drogách to člověka prostě baví, nachází v tom prostě větší ještě uspokojení a hlavně se potom už jako nekontroluje, nehlídá a má pocit, že vlastně může všechno. Je to takový začarovaný kruh, kdy člověk snaží sehnat tu drogu, aby vlastně mohl cokoliv jinýho dál dělat, jo? Aby prostě ten život byl neustále jako o zábavě. Už mě chytli jednou, po druhý, měla jsem alternativní tresty, prospěšní práce, pak jsem měla podmínku, prodloužili mi podmínku a všichni mým okolí mi říkali, že to už nemůže jinak dopadnout, že tohoto vězení půjdu, ale na těch drogách mi to bylo jedno. Jo? Takže ve chvíli, kdy jsem se to dozvěděla, tak se stejně tak jako tak pro mě absolutně zbořil svět. Tu chvíli jsem si vůbec ani neuměla představit, že bych byla bez své dcery, kterou jsem od malička vychovávala, která byla pořád se mnou. I v té době, kdy jsem ty drogy brala, tak samozřejmě tak, aby ona to o tom nevěděla. Ještě než jsem do vězení nastoupila, tak jsem v nějakých slabých chvílích prosila nějakou mocnost, něco, aby, nebo vnitřně prosila, aby se něco stalo, že už vlastně dál nemůžu. Ty 4 roky mi úplně stačily k tomu, abych se dostala úplně na dno. Rodiče mi platili nájem, já jsem přestala platit energie a věděla jsem, že už to nemůžu jít dál. Do práce jsem chodila do houslí, nebo
půl roku, pak jsem tam přestala chodit, takže jsem se tím pádem neuživila, o to jsem víc kradla a já vlastně ten den, co mě odsoudili, tak jsem hrozně brečela a na druhou stranu jsem si uvědomila, že to je pro mě jediná šance, jak se toho asi zbavit. Nastoupila jsem až asi měsíc po tom, co jsem nastoupit měla, takže jsem ještě měsíc mařila. A ten poslední měsíc jsem se fyzicky, psychicky úplně vyřídila, než jsem tam vždycky nastoupila. Nakonec jsem tam nastoupila sama. Nějaký pocit uvolnění, který mi lidi říkali, že přijde, tak jako v tu chvíli nenastal, protože jsem měla obrovský výčitky svědomí. Obrovský, že jsem tu holku, jako když jsem ji nechala s rodičema, tak se mi po ní strašně stejskalo a ty výčitky svědomí mě úplně ubíjaly. Já jsem se začala dokonce i sebe ubližovat, začala jsem prostě mlátit hlavou do bříží, pořezala jsem si tam ruce. Nastoupila jsem do vazební věznice v Litoměřicích, kde jsem byla odsouzenou, která tam už byla asi 3 měsíce. A řekla mi, že bychom se mohli podívat do kaple, že tam chodí pan kaplan Brož. A já jsem se tam právě potkala s tím panem kaplanem v té litoměřické věznické kapli. A povídali jsme si tam spolu. Dostala jsem nový zákon od něj, knížku Ten, kdo přichází. Už jsem se vracela zpátky, asi po té hodině nebo 2 hodině, co jsme tam s ním strávili. Vrátila jsem se do té cely, tak jsem měla pocit, že z toho okna na mě svítí světlo. Jo. Že to není tak hrozný, jak to všechno jako vypadá, že prostě je tady nějaká šance, jo, a že to všechno to špatné svědomí a to, co mě bolí, by mi mohlo být odpuštěno. Jo. A jak jsem tušila, že když mi to bude odpuštěno tam nahoře, takže vlastně by bude odpuštěno i okolem mě, že by to dokážou odpustit i rodiče a dcera. Ale začala jsem číst nový zákon postupně. Já jsem pocit, že těmi chvílemi tomu nerozumím, takže ta knížka, Ten, kdo přichází, ty obrazy, které jsou v Bibli a které jsem v tu chvíli nedokázala jako pojmout ještě, tak bych řekla, že mi to víc osvětlili, začala se mi spojovat ty pucle. A když přišel pan kaplan Brož, já jsem se s ním mohla popovídat o svých pocitech, všechno mi začala ještě objasňovat to, že vlastně já, když opravdu tu lítost takhle cítím, že když se opravdu pokám, že když opravdu si ty svý hříchy uvědomuju, tak je to ta možnost toho vysvobození, toho spasení, tím, že přišel Ježíš Kristus a obětoval se za moje hříchy. Ta jeho obrovská láska, ta mě úplně nabudila. Já jsem otročila těm drogám, těm krádežím a teďka, když mi to všechno začalo dávat smysl, tak jsem měla ten pocit, jako když Mojžíš vyvedl svůj lid z otroctví z Egypta, že vlastně on mě vyvádí tady tímhletím z toho mýho otroctví, jako jo, že vlastně jeho desatero je doporučení, jak žít, že to vlastně, teď jsem najednou pochopila tu skutečnou pravdu, jo. Vlastně to nejsou žádný zákazy, omezování, příkazy, to je jenom, já ti to doporučuji a věř mi, že když nebudeš lhát, když nebudeš dělat nic špatného, tak vlastně ty se osvobodíš od svých špatných pocitů. Jo? Protože když člověk začne něco páchat nebo má něco v plánu udělat zlýho a uvědomí si dopředu, že tím bude muset tolika lidem lhát, tak vlastně když si to odpustí, tak je vlastně i vnitřně hrozně dobře. Jo? Tak se od toho osvobodí. Takovýhle drobnosti mě začne napadat. Místo toho, abych vlastně jako tam byla uvězněná, tak jsem se začala připadat svobodnější. Když jsem se vrátila zpátky, tak jsem měla obrovskou touhu to všem sdělit, že vlastně ta záchrana přišla od Boha. Vlastně já už vlastně z toho vězení jsem o tom informovala rodiče a moje rodina to přijela velice dobře. Jo. Rádi si se mnou o tom povídají. Cítím, že tady i ta možnost i toho naplnění smyslu života v jejich případě, přestože moji rodiče byli nevěřící nebo jsme se nikdy o Bohu nebavili, tak teď je to prostě úplně normální, že se bavíme o Bohu, že jim říkám, co se dělo třeba na bohoslužbě, nebo že co vám řekl farář, nebo jo, jsem o tom přesvědčená, že to je pro každého křesťana je to poslání, že by to měl sdílet. Já v té práci nikdy se nebráním o Bohu mluvit a
když mi to prostě napadne, že to v nějaké souvislosti. Nechci zase v těch v očích lidí vypadat jako nějaký fanatik, ale myslím si, že buď si to ten člověk jakoby chce vyslechnout, nebo je naopak úplně totálně jakoby proti této myšlence a pak jakoby nikoho nenutím na té víře. Jenom bych chtěla, aby prostě viděl, že ta možnost tady je. Vrátila jsem se zpátky a měla jsem žít kompletně nový život. A začalo mi psát strašně moc lidí, kteří se se mnou dřív kamarádili na těch drogách a začali připomínat, jak to bylo všechno fajn. Najednou mám chodit do práce, musela jsem se znovu jakoby naučit žít a naučila jsem se žít s Bohem. Radovat se z každé maličkosti, radovat se prostě tak, aby každý ten den byl pro mě naplněním v těch drobnostech. Naučit se děkovat za každou radost, kterým Božím požehnáním. A to jsem předtím neuměla. A samozřejmě mi pomohla i ta práce. Když se člověk potom snaží opravdu všechno dělat jakoby pro Krista, na to nejlepší vědomí a svědomí, tak je sám se sebou spokojený a to uspokojení dostává jinak. Když máš hlad veliký, tak jako největší dům. Když je ti zima, tak jako severní pól. A nebo jižní, jen tak sem to sem prdnul. Zkrátka, když bolí tě, že dostáváš bum bum bum. Když nálada dobrá tě opustila a všechno je černý, jak černá barva, co se ti na pyžamo zapustila a tvoje sny bá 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 bá. Běž dál za každou zatáčkou, můžeš potkat knedlík s omáčkou. Běž dál za nějakým rohem je ten tvůj někdo, kdo tě zahřeje. Běž dál.